této kampani Samsung, co se dozvěděl na Facebooku. Ani jsem se moc nerozmýšlel, trvalo mi to jenom pár hodin. Ta nová QLEDka má úplně skvělý design a těším se na to, až ji zapnem. Tu OLED televizi jsem vyměnil, protože jsem nebyl spokojený primárně s jejím softwarem, který byl víceméně nepoužitelný pro běžné používání. Určitě používám aplikace, které tam jsou, jako je HBO, YouTube, každý den. Televize běží u nás doma víceméně non-stop. V televizi sleduju sportovní pořady. S mojí novou televizi se nejvíc těším, až si pustím film v pořádné kvalitě a uvidím, co ta televize všechno dokáže. Už na první pohled je super to uživatelské rozhraní, který v té televizi je to strašně svižný, reaguje to rychle, ovladač je fakt skvělej. Zatím nadšenej jsem.